Vítejte v Rožnově pod Radoštěm. Dneska se podíváme na ulici, která se jmenuje Frenštátská. Tentokrát nikde nezatáčí. Tohle je nádhera. Právě mi začíná ale pršet. Takže hlásili až ve 4. A vypadá to, že to nebude mrholení, ale takový pěkný deštík. No, já jsem se zmylil. To asi bude přehánička. Kočka. A poslední dům je tady vpravo.
dříve byli v té ulici Borovice, které se vykácely. Tady jsem dělal pro město ještě ne pošťáka, ale ty venkovní práce, tak u toho jsem osobně byl. Teď pěkně lije, beru si pláštěnu a končím video. Tak mějte se krásně.